Tak před náma jsou novinky a rozšíření programu eLentor 2025. A další rozšíření jsou především díky vám, uživatelům, boť jsou to vylepšení řízená právě uživateli na základě nápadů zhromažďovaných na portálech eLentor Ideas, případně eLentor Forum. Vidíte, že za ten rok ve všech oblastech eLentoru v podstatě jste mohli získat již nějaká vylepšení v rámci updateu a následně v rámci nového eLentoru. Akorát nevím, jestli to vývojáři trošičku nepřehnali s tím číslem. Budíš. Máme zde úplně nové rozhraní pro navrhování plechových dílů, díky kterému je proces modelování přímočarý a rychlejší. Prvek povrchové úpravy získává rozšířené informace o výrobním procesu. Pole jsou vylepšená o nastavení hranic prostředí náčrtů nebo rovinné plochy. Zjednodušit získává vedle ohraničujícího kvádru orientovaný minimální ohraničující válec. Na kartě pohled objevíte nový příkaz zobrazit samostatné barvy pro rychlé přebarvení komponent. Výkresy se rozšiřují o další textové poznámky, foltování, kusovník a revizní tabulky. Za posledních 8 let je výkon i nadále hlavní prioritou ve vývoji eLentoru, především v souvislosti s velkými sestavami. Export do souboru RVT nebo RFA lze provádět i do starších verzí revidu. A nakonec eLentor 2025 umí načíst rovněž IFC data pomocí technologie Anycat. Nejprve nahlédneme na obecná vylepšení. V eLentoru 2025 poznáte na první pohled vylepšené zobrazování. Nechal jsem si puštěný starší eLentor a 25 a opravdu když se přepínáte s těma aplikacemi, tak je to skutečně znát. Nová funkce zvýraznit skryté plochy lze nastavit v možnostech aplikace. Nové zaškrtávátko. Zvýraznění výběru komponent ploch a hran bylo vylepšeno a byl zajištěn větší kontrast s modelem. Nová funkce povolit vyhlazení čar v náčrtu zajišťuje vyhlazené zobrazení křivek. Nový příkaz zvýšit úroveň kód umožňuje vytvořit 3D poznámky z vybraných kód, ale i z modelovacích prvků. Pro obtisk můžete použít více obrázků na stejné ploše s podporou ve sdílených pohledech pro Autodesk Viewer. iLogic. Vault získává nové pravidlo pro kontrolu souboru před zařazením. Pomocí fragmentu můžete řídit úpravy stavů modelu. Nyní lze použít uživatelské obrázky ikon pro tlačítka pravidel a formulářů. K dispozici je bezpečnostní skenování pravidel na přítomnost škodlivého kódu. iLogic využívá nejnovější verzi .NET ke kompilaci pravidel. Výkon. Takže opět jsem musel zvýraznit tady v těch 8 letech, řekl bych milník ve výkonu, a sice eLentor 2022, kde skutečně ve velkých sestavách došlo u některých operací k několikanásobnému až dokonce 6násobnému zrychlení. Samozřejmě i eLentor 2025 přináší rychlejší přepínání a vytváření stavů modelů, posílení adaptivity při práci s vazbami, rychlejší otevírání a zavírání sestav a výkresů, editace v místě kontextu sestavy, výkonnější generátor rámových konstrukcí a kratší časy při ukládání. Máme zde nový doplněk, a sice záznam zpětné vazby výkonu. Byl navržen tak, aby pomohl určit potenciální problémy s výkonem. Přístup k nástroji je spravován prostřednictvím správce doplňků.
Ke spuštění záznamu se dostanete přes nápovědu a po zaznamenání zpětné vazby se zobrazí řada panelů, kde můžete získat informace o konkrétním procesu. A máme zde plechové součásti. Asi nejvýznamnější inovace. Došlo k modernizaci prvků obruba, plocha a vyříznutí. Veškeré nastavení je přesunuto do jednoho panelu vlastností s podporou světlého i malého režimu. K dispozici jsou efektivní modelovací 3D manipulátory. Tak vidíte zde tu podporu tmavého režimu a pomocí vlastně 3D manipulátoru velmi pohodlně můžete měnit hodnoty vzdálenosti i úhlu a to sice i na obou obruvách zároveň. Tady vidíte, že vlastně místo záložek máme vlastně jeden panel vlastností. Pochopitelně při prvním spuštění jsou některé ty šipky zbaleny, takže rozbalovátka rozbalit, abyste získali potom veškeré možnosti nastavení. Co se týká těch 3D manipulátorů, tak tam bych doporučil v šabloně plechu přímo v nastavení dokumentu si změnit ten výchozí modelovací krok ze 4 mm na 1 mm a úhel z 5 stupňů na 1 stupeň. To výchozí nastavení není moc vhodné. Vidíte, že i ty obrázky jsou jako takové čitelnější, přímočané. I hned víte, co vlastně upravujete. No a modelování klasické součásti. Nyní můžete použít náčetovou hranici a geometrii náčetu pole v rámci této hranice. Text geometrie získává vkládání i vlastností a parametrů, tak jako běžný text. S inventorem 25 lze použít plochu, více ploch stejného rovinného prvku, nebo načetnutou hranici k vytvoření pole prvku v rámci této hranice. Takže je to podobné v tom náčetu. Zahrnout můžete geometrii, jejíž těžiště nebo základní bod je uvnitř hranice, tudíž nové rozšíření nastavení. Povrchové úpravy jsou rozšířeny o selektory zahrnout nebo vyloučit plochy a režim výběru s prioritou těles nebo ploch. Povrchové úpravy jsou zahrnuty do odvozování komponent. Jednotlivé parametry je možno zakázat. Jsou tady dva tlačítka. Pro nabídku pokročilá nastavení se rychle dostanete do knihovny povrchových úprav. Je to tady to tlačítko. Kromě ohraničujícího kvádru můžete použít orientovaný minimální ohraničující válec při odvozování součástí sestavy a při zjednodušování sestavy. S inventorem 2025 nyní můžete při vytváření děr použít tři nové typy hrotů vrtáků. A je to ploškavé, úhelové a úhel Y. V souvislosti s novým vrtáním bylo do dialogu popis díry přidáno tlačítko typ hrotu vrtáku a navíc také tlačítko směr závitu. V příkazech obecná poznámka a poznámka obecného profilu můžete použít předvolby, které mohou obsahovat text, značky, parametry, standardní i vlastnosti, fyzikální vlastnosti. Čili do té předvolby si vlastně zapíšete třeba 10 nějakých vlastností parametrů a máte okamžitě k dispozici i další text. Tak nejprve povrchové úpravy, které jsou rozšířeny o selektory zahrnout a možnost výběru priority, ať už plochy nebo tělesa. Povrchové úpravy jsou rovněž zahrnuty do vyhradování členů i součástí. Tady máte vlastně možnost vypnout parametry, které nechcete, aby se objevily v tabulce parametrů, protože nutno přiznat, že přece jenom tam byla přehršel
parametrů, které jste třeba nepotřebovali. Tady je ukázka, že to na použití kapátka, kdy můžete přenést vlastně z jedné plochy povrchovou úpravu na více ploch. Jo, a je to úplně jedno, jestli se to týká přebarvení nebo drsnosti a tak dále. Tam byla, proběhla právě ukázka toho, jak se můžete rychle dostat do knihovny povrchových úprav. No a nyní vytvářený výběr, kdy můžete použít tři nové typy hrotů vrtáků, no, což je vlastně položka V, dvojvé, úhelvé a úhelvé. Stejně tak v souvislosti s tím novým vrtáním byly přidány vlastně tyhle ty nové hroty vrtáků do 3D poznámky. Nyní můžete použít tu náčrtovou hranici a geometrii náčrtu pole pouze v rámci této hranice. A tady si všimněte, že po výběru hranice dojde k tomu, že ostatní geometrie jsou konstrukční křivkou, konstrukční čarou. Tak, a pojďme k sestavám. Pokud vytvoříte pole děr přímo v sestavě, můžete ve šroubovém spoji využít možnost sledovat pole. Ve funkci zjednodušit lze nyní komponenty nahradit jednoduchým válcem. Zadáte nahradit obálkami a nastavíte typ na orientovaný minimální ohraničující válec. Když je vybrána možnost vše v jedné obálce, zobrazí se na panelu i 3D modelu hodnoty průměru a výšky. Rovněž tyto hodnoty se přesunou do tabulky parametrů, které můžete potom vyexportovat a použít kdekoliv ve výkresle. Inventor 2025 přináší na kartě pohled nový příkaz zobrazit samostatné barvy. U sestavní nyní můžete tak dočasně zobrazit komponenty v samostatných barvách pro snadnější pochopení úrovní komponent v sestavě. Editoru barevný schémat si můžete jednotlivé barvy přizpůsobit. Takže podle toho, jestli chcete zobrazit samostatné součásti, podsestavy. Nově můžete nahradit zdrojový model v prezentaci, což je obdobou nahradit referenci modelu ve výkresu. Pokud tedy vytvoříte pole děr přímo v sestavě, můžete v šroubovém spoji využít možnost sledovat pole, což bylo dříve dostupné pouze pro pole děr v součásti. To je ten rozdíl. Ve funkci šroubového spoje vlastně pak pokračujete klasicky dál výběrem těch jednotlivých komponent a na závěr škrtnete sledovat pole. Funkce zjednoduší. Takže můžete nahradit vlastně jednoduchým válcem, zadáte nahradit obálkami, nastavíte typ na orientovaný minimálně ohraničující válec. Když dáte možnost vše v jedné obálce, zobrazí se jednotlivé hodnoty průměru a výšky. No a nový inventor přináší na kartě pohled nový příkaz zobrazit samostatné barvy. U sestav tak můžete dočasně zobrazit komponenty v samostatných barvách. V editoru barevný schéma si můžete pak jednotlivé barvy přizpůsobit. Vyzkoušejte, vypadá to opravdu velice zajímavě, zvlášť když se dostanete k sestavě, k větší sestavě, kterou neznáte, jo, kterou jste dostali na nějaké další vzdělání. Výkresy. Do dialogu formát textu byly přidány předvolby s podobnými možnostmi jako u 3D poznámky. Barevné pozadí textu lze nyní exportovat do DVGčka. V textu můžete nově využít vlastnosti kusovníků jednotlivých komponent. Nyní můžete změnit velikost oblouků revizních ovláčků, což umožňuje vytvářet revizní ovláčky kolem menších detailů v pohledu. Byla přidána nová možnost pro kóty poloměru, která umožňuje skrýt vynášecí čárny. Když se vám ta vynášecí čárna tam nějak nevhodně prostě vytáhne
zároveň s tou kvotou. Výkresové styly. Nyní můžete vytvářet kvóty se značkou oblouku dle normy ISO. Přímo v šabloně výkresu lze určit číslování, revizní tabulky, jakým způsobem. Trestnost podporuje značky na základě normy ISO. A editor stylu získává pokusovníku schopnost seřadit. Do stylu a norem byly přidány nové možnosti nastavení čár přerušení, a to na hranách oříznutého pohledu, buď přímé, nebo cik, tak. Tak, do dialogu formát textu byly přidány před volby s podobnými možnostmi, jako u těch 3D poznámek. A v textu, tady je právě ukázka, můžete nově využít vlastnosti kusovníků jednotlivých komponent, například popis. V podstatě zaškrtnutím, že na řádku si vyberete komponentu a konkrétní vlastnost. Barevné pozadí textu, ale i kód lze nyní exportovat do DNG. Editor stylu v inventoru 2025 získává u kusovníku schopnost seřadit například podle pozice, dříve to bylo pouze při editaci již vloženého kusovníku. No a ve style šablony výkresu lze určit výchozí číslování, abecední nebo číselné pro revizní tabulky. Byla přidána tady ta nová možnost pro kvóty poloměru, která umožňuje skrýt vynášecí čáru, nebo naopak je nechat potom dodatečně zobrazit. Výměna dat. Inventor 2025 umožňuje import souboru IFC. Dialog importu umožňuje určit, který obsah bude importovat. Výběry se zvýrazní na panelu importovat i ve 3D modelu. Můžete vyloučit nebo zahrnout celé třídy IFC, parametry a vlastnosti AEC. A nakonec aplikace Inventor nyní poskytuje větší grafickou věrnost modelů exportovaných do formátu RFA, takže velmi úzká spolupráce se stavařským softwarem. Nyní lze exportovat data do Revitu verze 2023 až 2025 a při použití příkazu zjednodušit a exportu do RVT souboru můžete v možnostech ukládání vybrat příslušnou verzi Revitu. Obdobně i v prostředí BIM obsah, který při exportu komponent budov do RFA formátu můžete zadat starší verzi Revitu. Otevírat step soubory je požadavek odeslaný uživateli Inventoru na web Ideas, díky kterému je nyní možné otevírat step nejen v Inventoru, ale nově i v aplikaci Inventor Read Only Mode, která je v podstatě zdarma to všechno. Když bylo řečeno, tak máte nyní možnost exportovat do Revitu 23 a novější verzí. A při použití příkazu zjednodušit a exportu RVT souboru můžete v možnostech ukládání vybrat příslušnou verzi Revitu nebo spustit instalaci převodníků. Tady je zajímavé, pokud odpovídající Revit Core Engine není nainstalován, budete vyzváni k jeho instalaci. A v průběhu instalace můžete v Inventoru pracovat na dalších úkolech. Po dokončení instalace znovu spustíte příkaz, který jste použili před instalací. Nasleduje ukázka importu IFC souboru. Dialog importu poskytuje právě možnost určit, který obsah bude importován a jak bude zobrazen v modelování, v prostředí modelování. Výběry se zvýrazní na panelu importovat i ve 3D modelu. Můžete tak vyloučit jednotlivé 3D IFC.